jsem těhotná. A kdo je jako otec? To ti tak bolí, to tě je rozdrapí a potom jen krv, krv, krík, náreky. Co to robíš? Pojď mi urobiť malého Vládka, pojď mi spravit Vládka, šup, šup, šup. Ještě tak sex nepojem, občas. Ale tři razy za sebou robiť děcko, veď to je na hovno biznis. Hoď s Svišťom, dnes o 22.30 na Jojke.